Zdravím všechny pařny, tady je Michal Nebodast. A vítejte u dalšího videa z Happy Wheels. A teď mi tady do toho zombích kecá. Minule jsem vám slíbil, že dohraju ten level, který jsem začal, ale prostě jsem ho nedohrál. To znamená, že teďka ho dohraju. Byl to nějaký pro mě, pokud se nemýlim, a já nepíšu, jak tak koukám. Tak vám tam skáče moje ruka. Ale to vám snad za stolik nevadí. A byl to newest, to seřazený je. Myslím, že to byl tady ten, pokud se nemýlim. Uvidíme. A jo, je to on. Ten hroznej, který jsem absolutně nemohl dát. Tak jdeme do toho, no. Jo, ježiš, já jsem zapomněl, to je vlastně tady to. Ne. Už je to tady zase. Tak, opatrně. Pojď, vystřel. Tak, jako už jste mi to vzalo helmu. Ale za stolik nevadí. Tak, odpinkneme takhle. Pořád je to v pohodě. Pořád. Kam zmizel Timmy? To já jsem ho... Dobrá. Tak to byl jenom začátek na rozehřátí. Jedem. Prostě to všechno... Ne! Chtěl jsem říct, že to prostě všechno prorazíme, ale to evidentně nepůjde. Tak, budu to muset vzít asi pomalu, jak jsem to brával do ty... Ty mi opět zmizel. Wow, tohle mi teda jen tak škrtlo vo hlavu. A tohle bylo taky jen tak poměrně. Dobrý, jsem ho tak jako lehce popostrčil. Tak... Paráda. Tady to jsou ty... Ne. Já to snad nedohraju, tenhle level. I kdybych celý díl tomu měl věnovat, tak ho prostě dneska dohraju. A je mi to úplně úplně ukradený. Začínám být netrpělivý, což je samozřejmě špatná strategie. To ani není strategie. To je prostě jenom... Au. Wow. To je prostě jenom... Ne. Co to sakra je? Proč tak najednou... Z ničeho nic vylítávají všichni. Asi moje vnitřnosti tam s tím nějak hapurujou. Tak, dobrý. Ne. Dobrý. Tak, tebe odpinknu. Tak, tohle bylo špatný. Bylo to špatný. On to bude divný díl, ale je to jedno, já to prostě dohraju, ať se děje, co se děje, a pokud to nedohraju, tak to budu hrát příště, nebo to budu hrát hodinu klidně. Tak, dobrý. Ne. Tohle nebyla ani moje chyba. Já už nevím, jak jsem to dělal minule totiž. Tady ten je jednoduchý, tak. Tak, tady ten mi vzal helmu. Dobrý, takhle, aha. Dobrý. Tak, brzdi. Fajn. Tak jsme se zase dostali sem. Jednou. Tady si budu muset dávat pozor. To jsem koukám nějak prosvištěl, ani nevím jak. Ztratil jsem Timmyho za to. A teďka musíme... Shit. To je příšerný, jak to má sakra člověk dohrát. Zvlášť, když se stane něco jako tady to. Ještě jak je tam napsaný schválně, ať prostě to nevypnu, ať to dohraju. To je prostě výsměch, protože to nejde. Wow, tohle jsem projel poměrně... Ne. To je hrůza. To je...
naprostá hrůza. Ale já si nebudu stěžovat, já to budu brát pozitivně. A teď nám to vzalo Timmyho, co zase tolik nevadí. Teď nám to vzalo hlavu, což v mnoha kulturách je problém. Včetně teda tý, ve který žiju já. Tam je to taky docela problém, když mi něco veme hlavu. Tak. Tak dobrý. Tady ty první jsou v pohodě a pak přijde tady ten. A tam jsou nějak blbě, seřazený. Tak, dobrá, sice jsme přišli od Timmyho, ale to zas tolik nevadí. A já pořád nevím, jak mám přejet tady ty stupidní kola. Dobrá. Necháme si to zas na příště. Zahrajeme si něco jiného od toho člověka. Protože ten člověk evidentně ví, jak udělat mapu. Ježíš, to bude to samý. To bude úplně to samý. A trošku mě to rozmačkalo, ale to nevadí. Dobrá, tohle by nemusel být úplně zas tak hrozný. Pojď. Přijdeme od Timmyho, ale to nevadí, drž se na zadním. Tady vůbec nevím, co se děje. A tady evidentně jsem měl něco udělat. Dobrá, tenhle zvládnu. Pojď, zvedej se nahoru, ať tě to nerozmáčkne. Tak, jsem to tady po zadních. Tak, dobrý. Vůbec nevím, co tam bylo napsanýho. A naprosto upřímně nemám často sledovat, protože musím jet na láhvích. Tak, pořádně to rozjeď zase, pěkně na zadní. Ne! OK! Dobrá! Ne! Spike fall! Ne! Ne! Yes! Pojď! Tak! Tenhle člověk mě vyloženě nesnáší, nebo já nevím. Dobrá, tak dáme tomu ještě jeden pokus tomu dáme. A do pytle. Tak dáme tomu ještě jeden pokus. A pak prostě to zhodnotím tak, že tyhle mapy jsou nemožný dokončit. Sakra. Protože jako co já vím, tak jsou... Já nevím, jestli se přes tam ty dva balony dá dostat, nebo nedá. Mně, z mýho pohledu, to prostě nejde. Pojď! Já jsem se tam chtěl zase obtočit. Dobrá. Tak to nevyšlo. Poslední pokus. Teď už... Pojď. Tak. Tohle bylo špatný, tohle bylo hodně špatný. To bylo tak špatný, až to bylo fakt špatný. Už úplně se určitě červenám z toho. Fuck. Aspoň tam nejsou žádný frustrující ty motory na začátku, nebo... Ne! Jak to mám udělat? Jak to, že se mi to předtím povedlo vždycky teda spíš, to mě zajímá. Nebo já nevím, jestli to nepovedlo vždycky, ale... Dost často se mi to podařilo, pojď. Tak. Dobrý, ne, dobrý, ne, špatný. A tady přesto se stejně nedá dostat. Víte co, dáme si něco normálně, dáme si tady Spikefall, ty jsou většinou uklidňující, tak si dáme, tady dáme si tohodle, našeho segojáka, tak a budeme si tady v klidu užívat Spikefall. Dobrá, tak tohle asi nebude úplně zase tak klidný Spikefall teda, jak se mohlo zdát. Já jsem si podřel zadek trošku. Ale zvládnul jsem to. Konečně jsem jednou po dlouhý době zase vyhrál. Ach jo. Tak jo, dáme teďka nějaký normální. Dáme si nějaký tady, jo, to jsem mohl zůstat tady, co? Tady filtr vyhodíme a dáme si Salt Pipe. Play count this week a uvidíme, co to je. Freeze blocks, tak schválně. Co jsou freeze blocks? Co mám udělat?
Když budu ready, mám zmáčknout Z. Dobrá. Zmáčknul jsem Z. Evidentně, ale... A, dobrý. Dobrý. A, ježišmarja. Co se to sakra děje? Na co? Na co mám 5 sekund? Na co mám 5 sekund? Ha? Halo? Co se tady děje? Aha. Aha. Aha, tak... Pojď, tak, už tam máš nohy. Tak, teďka, měl by si zhubnout, chlapče, jinak se tam... Ne, no, už tam jsme, už tam budeme. Pojď. Ne, tak, aha. Dobrá, dobrá, ha. Co se děje? Co se děje? Já to mám v ruce, puste mě ven. Teď jsi to vzal helmu. Tak, už tam mám hlavu, už tam mám hlavu, pojď, pojď, no, no, ještě kousek, no, no jo, ty seš, pojď, no, no tak. Ne, ne, ne. To bylo o takovej kousíček. Dobrá, tohle je dobrý. To se mi líbí. Hop. Aha. Myslím, že jsem udělal na začátku základní chybu. A to je... Tak. A já už jsem na to přišel. Já půjdu tady po kraji. Wow. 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 Tak, tady je danger zóna. Ha, my stojíme. On se postavil. Pojď. Tak, dobrý. A ne, úplně výborný. Ale... Pořád se z toho dá. Já jsem si vybral tu nejtěžší cestu. Kudy se z toho dostat? Pojď, ty tlustý prase. Ah, dobrý. No hele, tam tomu kousku moc nevěřím, hele. Jako ne, že by si nebyl hubenej segojáči, jo. Ale tak, a tudy chceme jít. Přesně. To je přesně to místo, kudy se chceme dostat. Tak, pojď. Dobrý, to se protáhneš, ne? Jasňačka. Tak, a už jsme tady. A tady jsme to předtím zvládli. No jo, teď to jde samo. Teď to jde samo. Tady potřebuju ruce, evidentně, abych se odsaď dostal pryč. Tak, zkusíme... Odpink, a pojď, aha, aha, yes, yes, já to dohrál, wow, tohle byl vážně, vážně superový level, jako vážně jo, tohle se mi opravdu hodně líbilo, very long spike fall, ty jsou moje, já jsem Mr. Spike Fallu a prej je to možný, tak když je to možný, tak já se zabiju hned na začátku. Na co mám čekat? Welcome to my long wait for screen. Dobrá. Tak jedeme dolů. Wow! S cyklistou to není zas tak těžký. To se mi povedlo. Já musím říct, že se mi povedlo. Na první, no, nebylo to na první pokus. Bylo to skoro na první pokus. Tak tady to nebudu hrát. Ano, dobrá. Tohle ještě k tomu tohle bu... To nehraju. To nehraju. Golf? Huh. Zkusíme si zahrát golf. Tak, no tak. Plesk. Do pytle. Ale jsem na dobrý... cestě. Ne, tohle byla špatná cesta. A teď z tohohle už se nikdy nedostanu. Pojď, no tak. Aj, fuck. Já už jako vím, jak to... balls. Já vím jako, jak to udělat, jo, ale... To tak, vystřel to. Ty blbč. Proč tahle hra musí být tak frustrující? No, tak. Sakra. Pojď. Ne. Ale.
Tak. Yes. Jsme dobrý. Jsme prostě dobrý. To už nám nikdo neveme. A zkusíme... Zkusíme Freerunner. Ještě jeden. Uvidíme. Uvidíme, co je Freerunner. A, ježiš. Co se děje? Co se děje? Co se děje? Co to sakra bylo? Tak myslím si, že s tímhle dnešní epizodu končíme. Já vám moc děkuju, že jste se dívali, nezapomeňte hodit like videu, jako obvykle, kdybych se dostal nějakých 350 likeů, bylo by to vážně úžasný a vím, že to určitě zvládnete. Nechcete přece vidět víc Happy Wheels, tak je volajkujte, to je ta motivace, kterou potřebuju. Tak mi dejte odběr, pokud chcete vidět víc videí ode mě, já vám moc děkuju, že jste se dívali a uvidíme se příště, mějte se.